Kulturistika a steroidy, dvě často spojené nádoby. Může člověk v tomto prostředí uspět i bez nich? Proč riskuje vlastní zdraví? A může mít kulturista citlivou duši? Pozvání DVTV přijal mistr světa v silovém trojboji a fitness youtuber Jakub Angel. Dobrý den. Zdravím a děkuji za pozvání. Nádorová onemocnění, poškození jater, srdeční onemocnění, vysoký krevní tlak, psychická onemocnění. To jsou jen některé z nežádoucích účinků, které steroidy mají. Stojí vám to za to? Ano. Já jsem do toho vlastně šel už s tím, že jsem počítal, že to bude mít nějaký jako negativní vliv na mě a s tím jsem do toho vlastně šel. Jak jste na tom aktuálně zdravotně? Žádné negativní účinky se neprojevily? Cítím se dobře, krevní tlaky jsou v pořádku a snažím se jako obezřetně s tím pracovat, ale samozřejmě to bere nějakou daň. A záleží, jestli člověk to dělá závodně, anebo jen tak rekreačně, protože řekněme, že mám nějakou svůj jako off-season, kdy jakoby cvičím si jak chci, tak je to vlastně šetrnější taková forma těch steroidů. Ale když je člověk na závody, tak už je to náročnější a bere třeba víc látek, větší objem toho, což už si bere větší daň. No. Jakou daň si to bere? Zdravotní, protože třeba když cvičím jako jen tak se svojí přes rok nějakou svou rutinu, tak mi nejde o to mít jednociferný procento tuku. Nepotřebuju to jako za nepraktický, ale když jdu na závody, tak to potřebuju. Což udělám za následkem jako nějakých dalších látek. Takže to si bere tu daň. No. Když se člověk závodí, tak to bude větší daň. Mm-hmm. A když říkáte, že to je zdravotní daň, tak jak konkrétně vypadá u vás? Jaké máte problémy? Já osobně to nepociťuju popravdě, ale každý takže má spíš něco. To je daň do budoucna. To spíš bych řekl, ale jak jste právě jmenovala ty věci, tak není to, že každý dostane tohle všechno, ale většinou, když má někdo sklon k něčemu, tak to podpoří. Řekněme, že třeba někomu plašetí vlasy už v pubertě. Je dost pravděpodobný, že budou plašetit, jakmile začne brát steroidy. Takže většinou si podpoří to, k čemu má sklony, ale nemusí mít vlastně zároveň vůbec nic. Máte velký vliv na sociálních sítích, na Instagramu přes 300 tisíc sledujících, na YouTube více než 200 tisíc. A o užívání steroidů jste svým fanouškům řekl i toto. Když vám bude jakoby po 20, budete chtít zkusit, tak jako já vás nezastavím. Sice jsem váš táta, mám tady stovky dětí, ale je to na vás, co budete dělat, když budete někdo chtít fetovat, tak ať fetuje. Vám nebudu zakazovat, ale jedněte prostě obezřetně a hlavně si najdete člověka, který tomu rozumí, který vám poradí, protože to je to nejdůležitější. Ono jde v úvozovkách, tady dám třeba 16 úvozovek, protože vždycky to lidi vytahují z toho, sypat zdravě. Jde prostě v úvozovkách sypat zdravě, když tento člověk dá pozor a má ošetření všechny věci kolem. Tak je správné mluvit mimo jiné i s dětmi na sociálních sítích, tak to mám na mysli tu větu, když bude chtít někdo fetovat, ať fetuje? Asi víceméně jo. Já mám určitě nějakou zodpovědnost kvůli tomu, že tam jsou právě mladší diváci, ale je tam třeba 350 videí. Tohle je jedno video, kde tohle říkám a v dalších mám x dalších jako typů, ať už jde o imunitu, trávení, spánek, zdravý životní styl i psychický jako zdraví. Tím pádem si myslím, že ve větším měřítku mám na ně jako pozitivní vliv, než že bych je jako dokopal k tomu, aby začali brát steroidy. Určitě jsem někoho k tomu namotivoval, třeba tím, jak vypadám. Já jsem docela špatně interpretoval tady tu větu, že se dá sypat zdravě, je to... Jak byste to tedy řekl dneska? Asi šetrněji, ale ne jako zdravě, to vložně jako ne, takže jsem to špatně docela interpretoval. Ale řekněme... Takže nic jako zdravý doping neexistuje, ne, potřeba si říci. Ne, to bych jako... Protože je pravda, že tisíce mladých lidí si je kupují v e-shopech. Fakt? To nevím. Teď jsem četla nějakou nejnovější studii zrovna včera, že opravdu mnoho mladých lidí si nejrůznější ty látky kupuje v e-shopech. Jak to tedy jde v vozovkách sypat šetrně? Co byste doporučil těm mladým lidem? Protože ano, vy říkáte, jestli někdo chce fetovat, ať fetuje. Rozumím tomu tak, že nechcete být mravokárce, ale předpokládám, že tuto věc tu jste nemyslel tak úplně vážně. Ne, určitě. Pokud by se vás prostě lidi do 18 let zeptali na to, jak šetrně toto dělat, když už půjdou a dneska si samozřejmě mladí lidé pořídí lecos. A zabránit se tomu úplně ne. Určitě by to neměli zkoušet, jakmile mají ještě ve věku náct. To jako absolutně by neměli. A zároveň chodit na krevní testy, mít prostě pod dohledem své jaterní testy, jak je na tom cholesterol, tyhle věci. A zároveň mít někoho, kdo třeba se tom pohybuje 15-20 let třeba, který jako tomu rozumí těm látkám a ví, co a jak s čím,
a zároveň každý je individuální. Tím pádem někomu nějaká látka sedí, nějaká látka ne, tím pádem najít ten svůj střed. A hlavně je to vždycky v tom, že dávka dělá jet. No. Dávka dělá jet, to znamená, že záleží podle vás na míře. Jo, určitě. Na tom, kolik toho člověk spotřebuje. Mm. No a vy to vnímáte tak, že upozorňujete náležitě, nebo tak, jak to jde, tak jak byste mohl tedy právě na rizika, která jsou spojená s užíváním těch látek? Myslím si, že je za stolik nezmiňuju, protože jak jsem zmiňoval, nebo jak jsem říkal, já je tolik nepocituju na sobě, a možná vizuálně, že logicky vypadám starší, což jsem prostě nějak akceptoval, ale tím, že je tolik nepocituju, tak vlastně o nich moc nemluvím, protože k tomu nemám vlastně důvod. Takže asi spíš bych řekl, že mým obsahem a tím, co točím, na to kladu spíš jako pozitivní nebo jako dobrý světlo, což by tak nemělo být, mm-hmm. ale já to tak prostě pociťuju. Protože mladí lidé vás vidí, chtějí být stále jistě mnozí jako vy, takže asi přinášíte ten vzor už tím, že jste, nechci nijak to tady být žádným ravokárce a nic moralizovat. Mě jenom zajímá, jak vy osobně se k tomu stavíte, nebo ten váš vnitřní pocit směrem k tomu, jaký je. Protože vy víte, že na ty mladé lidi budete působit jako vzor, tudíž oni budou chtít třeba vypadat jako vy. Jak jste si to pro sebe vyřešil? No, snažím se tvořit obsah, který se netýká přímo tohoto. Mm-hmm. Jak jsem třeba dělal právě psychicky zdraví, anebo nějaký techniky ve fitku, anebo jak mají správně jíst, to vlastně vůbec nekoreluje s tím, jestli beru nebo neberu doping. Tím pádem řekněme, že moje videa nemotivují 10 000 lidí k tomu začít cvičit a z toho 1 000 lidí začne brát doping, což se třeba eventuálně mohlo stát, ale asi je to větší pozitivum v tom je. Chápu. Takže byste řekl, že třeba tím pozitivním obsahem trochu jakoby splácíte dluh? Tak mě zajímá, to dlužně nenazval. Mě zajímá, jak ale myslím si, že můj obsah, který tvořím, má spíš pozitivní vliv než negativní. Samozřejmě má i negativní, že třeba právě lidi budou brát doping kvůli tomu, že viděli mě, ale spíš hodně lidí začne pracovat na svém jako životním stylu a tak. A to víte, nebo to si myslíte? Máte nějakou zpětnou vazbu? Spíš si to myslím, ale asi číselně by to asi bylo i dohledatelné takhle, protože třeba jsem dělal i video, což mě potěšilo, že mělo takový úspěch ohledně pornografie, protože by na třeba mladí kluci neměli koukat a tak. A mělo to dost zhlédnutí a hodně mladých kluků mi psalo, že právě přestali, že jim to pomohlo, že se cítili líp, což je super. Protože to je jistý druh závislosti. Mm. Vlastně sledování porna jede na dopaminu. Jo, přesně tak. Takže to je ten důvod, proč jste chtěl udělat o tomto video? Jo, právě. Jako já obecně chci, aby se z těch videí něco vzali. Samozřejmě točím třeba teď i jenom svůj život, z čehož tak třeba něco můžou vzít z těch tréninků a tak. Ale chci, aby ty videa měly nějaký pozitivní vliv a mohli z toho čerpat. Protože právě to jsou mladí kluci, který třeba to jsou věci, které se třeba ve škole neučí, jako je psychika, právě nějaký základy stravování a tak, tak si říkám, že bych já mohl být ten, co jim jako rád ten určitý jako směr, nebo ten prvotní impuls k tomu začít cvičit.